Tento spínaný zdroj je konkrétně z nabíječky Parkside. Takže nazdar. Můžeme tady vidět vstupní pojistku, NTC, termistor, filtr, kondenzátor, spínací tranzistor, pulzní transformátor, výstupní kondenzátory. Takhle opticky se to tváří v pořádku. Když to otočíme, vidíme, že tady jsou vyhořelé rezistory. To už vidíme jako první závadu, ale závad není v těchto rezistorech, jak by se nám mohlo zdát. Zde si ukážeme závadu na primární straně, že máme tady multimetr připravený. Na multimetru já si zvolím měření diodového testu. Aktuálně nebudeme nabíječku vůbec připojovat na napájecí napětí, jo, síťový, kde je spálená pojistka. Jo, neměřím ji. Nenechte se smát diodovým testem. Kdyby tam byla pojistka, tak to normálně zapíp. Dobrá pojistka, jo, pípá. Jakmile se spálí pojistka, velký špatný, nevyměňovat. Největší chyba, kterou uděláte, je, že vyměníte pojistku a vrazíte to do zásuvky. Bohužel je to nejčastější chyba. Tak, tady máme usměrňovací můstek. Bude nás zajímat funkčnost diod, to znamená, že minusový hrot si dáme na plus můstku a pak změříme jednotlivé vstupy. A tady vidíme zkrat. Takže usměrňovací můstek je v háji. Je v háji bohužel asi v obou směrech, anebo v jednom. Tak, teďka zkusíme změřit mínus, to znamená, že na výstupní mínus si dáme plus. A mínusem zase na vstupy. Vidíme, že je to proskratovaný. Pokud dáme mezi tyhle nožičky a máme tady zkrat, tak to znamená, že můstek je 100% vadný. Jo, když navstupuje zkrat. Teď kdybyste vyměnili pojistku, vrazili to do sítě, tak odpálíte pravděpodobně to NTCčko, tenhle ten filtr a ještě vám odstřelí můstek a vyrazíte si pojistky. Proto to nesmíte dělat. Dál si změříme tady kondenzátor. Je jedno, jestli to uděláte to prvně, tady máte plus, jo, najdete se plus. A změříme kondenzátor prvně takto a už vidíme zkrat na kondenzátoru. A teď ten zkrat může být buď z důvodu můstku vadného, a nebo může být z důvodu vadného tranzistoru. To musíme zjistit tak, že ten vadný můstek odpojíme, to znamená, že já si teďka zapnu páječku. Tak, můstek jsme zahodili. A máme vlastně vadnou součástku venku, můžete si ho klidně přeměřit, já vím, že je vadnej. Zkusíme si změřit znovu kondenzátor. Dáme si třeba tady takhle plus minus a změřili jsme půl voltu. Půl voltu při připojení plus minus. Jo, tady. Tady jsme dali plusovou, a to bychom neměli měřit. Půl voltu při připojení plusu a minusu. Musím podotknout. Tady bychom měli změřit nekonečno. Z druhé strany bychom měli vyměřit těch půl voltu. Tady měříme půl voltu z obou stran. Teď musíme zjistit, proč se tomu tak děje. Takže zkusíme změřit tenhle ten spálený bočník, tam bude asi hodně. Jo, tady těch půl voltu. Tak půl voltu tady nemá být, tady by měl být zkrat. Jo, tady by to mělo pípat takhle. No, a teď nám zbývá už jediný změřit tady tranzistor. To je tahle ta součástka na chladiči. Jo, nemáme ještě vyhráno, protože kdybychom to vyměnili, tak teďka víme, že je tady vadný tenhle ten bočník. Jo, vidíme, že je vypálený. Změříme tranzistor a změříme mu jak gate proti sourcu, to znamená ovládání. Tak zde vidíme, že máme už zkrat, to znamená, že ten tranzistor je vadný, ale tak mu změříme drain proti sourcu a tady máme už dokonalý zkrat. Vidíte, že v obou směrech tady máme vyskratovaný, to znamená, že tam ten tranzistor je vadný. Kdybyste vyměnili ten můstek, tu pojistku, tak zase to dopadne tak, že to hodně vybouchne. Ono pravděpodobně už to bude neopravitelný, protože tady v tomhle případě, kdy schoří tenhle bočník, tak většinou v 99% odejde tenhle čip, protože z toho bočníku tady vede rovnou výstup do toho čipu, a on dostane tvrdý napětí z kondenzátoru a ze sítě a nevydrží to, ten čip. Ten je tady stavěný na měření malého napětí, zhruba kolem 1 V, má tenhle stup a dostane tvrdou ránu ze sítě, takže on se odkouří a nebude funkční. To si bude moct třeba předvíst. Ale my zkusíme vyletovat ten tranzistor. Na přehřátí to může odejít, anebo to může taky
odejít na poruchu transformátoru. V momentě, kdy odejde tato součástka, odejde ten bočník a odejde ten čip, jak jsem říkal, a zdroj je většinou neopravitelný. Teda v případě, že nedokážete sehnat náhradní tato čip. Takže tranzistory změříme tak, že proti tady tomhle společnému vývodu, to je source, tak z prostředního červeným hrot, vy to nevidíte, červeným hrotem měřím nic, tady z gateu nenaměřím taky nic a když dám ten plus na gate, tak se může stát, že se mě odevře, to se stalo třeba teďka. Vidíte, že ten transistor najednou měří. Jo, dotknu se takto a takto a najednou je seplej. Ale to neznamená, že je vadný, já protočím, prohodím hroty a dotknu se takto, zase znovu gateu. Tím pádem já ho vypnu, ten transistor, a tady už měřím jenom tu diodu interní. Takhle tady vidíte, jak změřit IGBT, nebo tohle je MOSFET, to není IGBT, protože on má malý otevírací napětí. Tenhle transistor je v pořádku. Protože pokud se takto dotknete, tak se stane to, že se transistor zapne. Můžeme si to ověřit, že je v pořádku. Vidíte, změří nám ho to. Změří nám tu diodu, to jsme se tam změřili my, a změří mu parametry. Pokračoval jsem s opravou tak, že jsem vyměnil ty rezistory. Teďka tam dám tenhle funkční transistor. Transistor je připájený. Pokud máme takhle primární obvod v pořádku, tak v případě toho, že tady budeme měřit diodový test, tak na těchto rezistorech, které jsou tady do source, měříme zkrát. Na transistoru neměříme nic, dokonce ani když se tady dotkneme, tak bychom nic, jo, neměli nic měřit. A tady na transistoru, teda na kondenzátoru filtrační, měříme, když mi dáme plus na plus, nic, nekonečno, a opačně změříme půl voltu a to měříme diodu na tom transistoru. Takže teďka to máme relativně v pořádku. Můžeme se pustit do toho, že tam dáme usměrňovač nový. Máme zde teda nový usměrňovač, nový transistor, nový rezistory. Můžeme zde znovu přesvědčit, když pokud máme v pořádku usměrňovač, dáme plus na minus tady usměrňovače a měříme vstupní svorky. No, měříme 0,4 V, 0,4 V, vyměníme si pozice, dáme minusovou svorku na plusovou, měříme opět 0,4 V, 0,4 V. Mezi těmito svorkami nemůžeme naměřit nic. Kontrolovat, zdali je to nevypálený průchozí až sem, takže já si změřím filtr, jo, změřím si NTCčko, to je v pořádku, a pojistka už v pořádku není. Dáme druhý pol, změřím filtr, jo, napájení. Takže tady je vadná pojistka, vadnou pojistku nebudeme teďka nahrazovat pojistkou, můžete ji nahradit pomocí žárovky. Žárovková zkoušečka je prostě jenom žárovka, z ní vytažený dva dráty a to si používáte při opravách. Žárovková zkoušečka není nic jiného než objímka s dvouma drátama a oholenýma na konci, zakončená buď krokodýlkem nebo něčím. Tady máme bílý kabel, který vede do zásuvky. Ze zásuvky to vede do žárovky, tak to je jednoduše. Jo. Tady mám vagosvorku a svorkovnice propojuje to do žárovky. Zde zašroubuju prostě obyčejnou žárovku, nějakou 60. Výkon žárovky se volí podle toho, jak výkonný zdroj testujete. Na slabší zdroje může být slabší žárovka, tyhle ty dráty, to je jenom na zavěšení, to nic. A tady máme vlastně výstup z žárovky a to je ta, dejme tomu, pofidérní fáze, která jde z žárovky. To je všechno, co potřebujete, takže vy si tady někde dáte tu žárovku. Já používám třeba krokodýlky, to můžete vidět tady. Koukneme se, jestli se můžeme chytit, takže my se chytíme rovnou jedním krokodýlkem na MTC. Druhý vývod z žárovky dáme na další přívod. Teď je důležitý to, aby vidlice toho spotřebiče nebyla v zásuvce ani nikde, jo. Tady prostě čumí tady takhle bokem, tak ty se nedotýká, protože teď bude pod napětím. Dělám to z toho důvodu, že se mi nechce měnit pojistku.
Jo, takže já to otestuju třeba takto, vy to nedělejte, dejte si tu, pokud to budete dělat jako já, tak si tu vidlici dejte někam, kde nemůže nikoho zranit. Při práci používejte oddělovací transformátor. 220 máme připojených, teď přijde ta pasáž číslo 2. Tak, nyní to mám připojený, přepustí rovnou měřák na měření napětí a zkusíme daný spotřebič zapnout. Buď se ozve rána, anebo to bude fungovat, anebo to nebude dělat nic. My jsme dospěli k závěru, že to nedělá nic. Můžeme si teďka, nyní máme měření, takže máme to pod napětím a změříme si, zdali tady máme. Takže vidíme, že máme 325 V, napájecí napětí na filtračním kondenzátoru, pozor, nevyskratovat, jinak to dělá velký výboje. No a dál nám zbývá, tady je z druhé strany té desky, je tady tenhle malý kondenzátor a na něm my si změříme napětí, protože to je napájecí napětí tohohle z toho malého obvodu. Takže já ho takhle změřím a vidím, že tam není nic, protože ten obvod je vadný. Můžeme si zkusit změřit, zdali tady prochází napětí skrz tyhle ty dva rezistory, který to napájí. Jo, a vidíme, že zde tady je napětí. Změříme si v polovině, máme 154 V. Tady máme taky 154 V. Bohužel tento zdroj je neopravitelný, jak jsem říkal na začátku. 160 V, to bude padat pomalu. My to můžeme vybít žárovkou. A to mám právě tu druhou malou žárovku. Takže já jednoduše žárovku připojím takhle na kondenzátor a tím ten kondenzátor vybiju bezpečně, bez žádných zkratů. Nikdy neskratujte kondenzátory šroubovákem nebo podobně, vždy pomocí žárovky, protože pokud uděláte zkrat, můžete si tam naindukovat nějaký napětí a akorát vám to odpálí. Ještě jsem vám chtěl, tenhle zdroj je úplně plný závad, takže my tady máme další závadu. Krom závad na primáru ještě může být závada na sekundáru a to jsme tady diody a výstupní kondenzátor a to všechno musí být funkční. My jednoduše změříme tyhle diody a to tak, že na tenhle velký výstupní kondenzátor na minus dáme minus měřáku na plus plus. Měřák se nám takto ozve, to znamená, že je tam zkrat, zdroj by pracoval do přetížení. Bohužel tady je furt křáplý ten řídící obvod. Jako by byl by zázrak, kdyby ožil. Tak, teď jsou dvě varianty. Buď je zkrat na zátěži, což víme, že není. Jo, tady nikde nevidím zátěž. A nebo je zkrat tady na diodách. Takže my jednoduše změříme ty ještě diody. To nám píplo. Tak, a teď z toho musíme dostat. Dostane z toho prvně jednu diodu. Takže si vezmeme kleštičky. Podle mě já teďka vytáhnu tu zdravou, ale vždycky na to mám štěstí. Na výstupu jsou dvě diody paralelně. Pokud je tam jedna dioda, tak vyndáme jenom tu jednu diodu, takhle ji odpojíme a změříme přímo tu diodu. A vidíme, že tahle dioda je v pořádku. Jo, měříme na ní úbytek. V jedné straně nic. A v druhé straně nějaký malý napětí kolem půl voltu. Tadle šotky tak má nula to. Tadle ta je vadná, protože když ji změřím opět zkrát, takže já to udělám jednoduše. Diodu ucvaknu. A teď když změřím na výstupu kondenzátoru, jo, tak znovu změřím, ale tak vidíte, že tady vystoupá napětí kamsi do výše. Nechce stoupat výš, ale furt trošku stoupá. To je z toho důvodu, že se z toho asi napájí tady nějaký obvody. Když to přehodím, tak nám to chvilku pípá, protože je to přepolovaný, to znamená, že to je pro ně zkrat. A tady měříme 0,6 V, to je nějaká jiná dioda. No, já udělám to, že tady vrátím ještě tuhle diodu. Protože jsou tady dvě, jinak bych ji musel vyměnit samozřejmě. A po navrácení této diody zkusím ještě jednou otestovat funkčnost zdroje. Ale bohužel ten obvod skutečně zařval. Tak vidíme, že i po opravě na sekundární části zdroj je nefunkční. Doufám, že vám video pomohlo a rád bych poděkoval všem, kteří mě podporují, to znamená mým členům i donatorům.
tak vám moc děkuju za podporu. A pak jmenovitě miliamperákům, kteří mě dobrovolně podporují úplně nejvíc, ty budou tady. A celá verze, to znamená asi nějakých 40 minut videa, bude k dispozici pro členy mili a mikroamperáky. Můžete se podívat, jak jsem to celkově diagnostikoval. Tady máte pouze takový sestřih. Doufám, že se zvýší informovanost mých diváků a už si budete vědět více rad s opravama a nebudete mi třeba tolik psát. A samozřejmě taková oprava pulzního zdroje se běžně vyskytuje, asi nejčastější náplní mýho streamu je prostě oprava pulzního zdroje nějakýho. Minule jsme opravovali Milwaukee nabíječku, která byla vadná a neodborně se opravená a byla stále vadná a často prostě opravujeme takovýhle pulzní zdroje. Ale vím, že moc lidí na streamy nechodí, aby nabralo takovýhle znalosti, tak jsem vám to dal do separátního videa. Tak jo, tak já vám děkuju, můžete dát like, odběr a takový ty různý věci a případně mi napište komentář, jestli jsem na něco zapomněl, nebo jestli byste chtěli vidět něco víc. A prostě co pípá, nemusí být zaručeně funkční, no. Mně pípají nefunkční součástky. No, takovýhle 24V zdroj. Jsme úplně stejným způsobem, už není OK. Opravovali nebo diagnostikovali na streamu. Dále se takováhle metodika dá použít třeba na takovýhle malinký spínaný zdroje. Jo, vlastně libovolný spínaný zdroj lze touto metodou zkusit opravit.